Co všechno v dnešním díle uvidíte? O, tam už stojí něco. A, tady je na desítkový mob, s tím jsem tady měl hodně zkušeností, když tam tady byl vždycky v live streamu. Já. Nějaký villager divný. Co ty si zač? Hej, co z tohleto? Ty už mejde. Ty už mejde. Ty už mejde. Arrow of slowness. No, i ten se mi stává. Tak čo, to je tady Kemicha, vítám vás u 159. dílu mojej nakonečné série a jak jste ještě poznali, podle názvu, tak dneska se zase budeme věnovat tady naší rozhledně, na implementace neslyšení zvuky a budeme se věnovat tady naší rozhledně, jak vidíte, jak vůbec jsem nehrál za kamerou, mám to samé, co jsem měl, když jsem minule končil, tak čo, já si pouštím stopky, dneska máme, dneska je úterý, 30. srpna, teďka je 3:45 odpoledne, tak jo, stopky běží a jo, běží a říkám, vůbec jsem nehrál za kamerou, takže teďka tady vlastně akorát. No, tohleto. Já potom ještě nějaký to dřeva, se tady to už opracuju. Aha, mi se tady nejde takhle do inventáře. No nic tak. Však nad tím přemýšlím, tak ani tak se mi to nevejde do inventáře, už bych tady to všechno opracoval, ne? Jasně, no to takhle tady s tím. No, i tak se to nevejde. A co teda teďka, tak teďka si vezmu tyhle ty schody. A udělám si tady schody nahoru, takže to udělá tady takhle klidně do toho rohu. Tady takhle prostě bude přes to sklo, nemusím dál nic dělat. Jo. A tohle zrovna není to, co jsem chtěl. Takže to nic, takže tady schodiště nebude, vidíte, už zase failím. Teď jsem začal, už zase failím. Tak. Takže tam schodiště být nemůžu, ale tady ta hlída mě tady hrozně štve. Já to musím o blok posunout, no nic, tak schodiště bude tady na té straně, tady takhle na tom bloku bude schodiště, no. Hle, co se nedá nic dělat, potřebuji něco pomocního tohle. Jo, a už jsme nahoře. Pomocný blok. Hop. Pomocný blok, hop. A hop, takže máme první a druhý patra spojený, teď se tady to. Jinak příští díl bude safe a to už bychom zase tady to chtěl mít hotový. Nerad bych se to dělal na tři díly, čili co dneska nestihnu, tak udělám za kamerou, takže příští díl už to budete mít úplně hotový, to se nemusíte bát. Tak, teďka jdeme tady obkládat, takže tak. Tam mám vysoký, mám se vlastně tři skla, že ještě jedno. Třeba takhle. Teďka tři skla, raz, dva, tři, jo. Dobré. Čtyři. Spojíme. V pések nádhera. S tím se hnedka hraje líp. Tady je ta strana. Tady je ta strana. Ještě aspoň takhle dva na každé straně. Tak. Jo. Takhle tady to okno mohlo být. Tak, čili to bychom měli, takže raz, dva, tři, čtyři. Ano, jasně, já jsem si říkal, že tam není zombík, ale tam je ta tráva, co jsem zahodil. No, nic z toho, co respawne. Je teďka relativně ukradený, a kolik jsem to tady dělal, jedna, dva, tři, čtyři. Počkej, nejdi takhle. Jasně, obok na každé straně zvětší. Zvětšit a takhle zvětšit, tak rozhledna. Jo, takhle by to okno mohlo být. Tak, to se spojíme tady s tou stranou. Teďka uvidím, kolika patrový to bude, nemám vůbec představu, jak to tady vyjde. Prostě tady ty soupy jsem prostě stavil tak nějak, aby to vyšlo. Taky další pryč, no to mám radost. 1, 3, 4, 2,
Dobra, ne, takhle tím pejtlak nemusím. 3, 4, jasně, a tohleto. Takže obložit sudový kmen, spojíme. Jak říkám, všichni dělá safe a říkám, tam už to dostanete hotový tady tu rozhlednu. Takže se musíte právě, jak to tam dáme to máme jenom dva. Jasně, yes, ještě tady to, tak. Sem dáme sklo. Vyvinu sem takhle sklo a uvidíme, jak tohle vychází. Tak. Tak. Počítám, že to sklo mě nevstačí na všechny okna, na celý rozhledně, takže... Tak. Tak. To bylo výborně. Torčky. Takhle je to tady s tím ostatní s těma torčema. Tak jo. A jaká to je? Schody. Čekaj. Z toho torček zase třeba tu hlínu pomocný jako blok. No to je úplně jedno, stejně ty pomocí boky vždycky kopu. Tak. Tak. Tak? A tak, dobře. Hop, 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 a hop, dobře. Podně, tohle bychom měli. No a tady vlastně ještě nemám hotový ani patro, takže... To bude teďka v rychlosti dodělat, tak. Takže, co nejšel, jste to vždycky má být ještě o blok vyšší, počkejte. Ne, takhle. Na to sklo to přilejhá, okej. Okay. Pro zebe zásadní nedostatek a to torče. Těch mám to vážně nedostatek, takže to bude celkem sranda ještě. Tak, takže máme tady to, takže tady to určitě můžu takhle spojit s tím schodištěm. Takhle, takhle to můžu taky určitě teďka spojit takhle. Kolo toho schodiště, hop, hop. Hop, a jakoby jsem dal, se tady ten blok. Když ho dám takhle, tak se ještě pod tím projde. Když ho dám takhle, tak už se neprojde. Čili takhle to musí být. OK, to mělo vyhovovat. A teďka se musím to připravit na stavěcí díl a... Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, tohle došlo, tak tak. Ještě mám přece jenom kolik je 58, takže to by potom ještě to vždycky mělo být. A něco. Tak, když máme další patro osvítí, takže na falkáme torčky, tak. Tak, dobré. Přijdu. Jak napadá? Jo, je tady to, takže. Na ten spodní rám. Hop. Jsem spodní rám. A bude až to vystačit na ty spodní rámy, tady to dřevo, což mě asi nevystačí. Aspoň to vystačilo tady na ten řádek. Nic, OK, tak vezmu další stack. Říkám, tady je ta jediná břízda už, kterou mám, víc ji nemám. 2, 1, 2, 3, 4, spojíme. Takže až mě dojde tady ta břízda, tak budu muset ty těžit břízy. Což mám ohromnou radost, protože tím, jak jsou mrňavý, tak se to těží hrozně blbě. Je to hrozně zdlouhavý. Takže to jsem tam měl, na tady tu stranu. Řešeno. Já dva. A tady teďka ty čtyři mise. Tak tady už máme rovnou ta brána. Tak mě zajímalo, proč toho se neslyším zvuky, no. 4, tady máme 2, 3, 4. Tak,
Přijď také pryč, no tyjo, tohle jde hrozně dlouho, to tam přijít za to bude, možná ještě to vystačí. To dřevo, co mám. Potom ještě dárkouk na střechu. No to budu fakt rád, ty krása. Ale výborně, bude noc, či se rovnou budeme moc podívat, jak to vychází. Já se dojím, jo. Začám se tady počítat, doplní se mi HPčka, tak. Díky ty 1.9, to je rychlovka. Hop. Já tady jsou ty 4 vlastně. Mám tu 4, 3, 4, jo. 2, 3, 4, sklo. Dáme okna zase. Potom se půjdu vyspat. Tady se chci nejdřív podívat, jak to tam svítí. Dole ty torče jsou dobře, nebo jestli tam ještě přidat. No, jak. Dneska je 30. srpna, takže prázdniny se pomaličku krátí, tak napište, jaký jste měli prázdniny, kde jste třeba všude byli, co jste všechno zažili, rád si to přečtu. Tak jo, takže tady to vypadá, že jsou torče v pohodě, co tady? Jo, tady to vypadá, že taky. A tady dole? Jo, tady jich je nejvíc, ale taky to vypadá, že je dobrý, tak jo. Takže já se jdu vyspat. Se vyspat. Když se něco spavne. Ať to stihnu, ať to stihnu. Vždycky by tam se mohl dát torče, ještě jsem na dveře, ale to lidi mi si mě vystačí. Podle toho se rozhodnu. Tak, spí. Jo, 10 minut natočeno, takže budeme se pokračovat. A. Seká se to, dobře, už se to neseká. Asi se ještě někdo něco vzadu načítal, nevím, nějaký čanky. Je to možný. No to ale rýsuje se to, rýsuje se to. Tak. Hop. Tak. Víš, že žádu asi zase udělat schodiště, tak? Takže to by zase udělat tady takhle od tut. Hop. Pomocný blok. Lína. Tak. Jo, ještě tenhle ten jeden. To je takhle ještě jeden schod, dobré. Skopneme hlínu a zase hop, hop, hop. Ale to by byl najednou, výborně. Tak. Ještě uděláme tuhle tu stranu a tu máme zase kolem toho schodiště hotový, tak. A můžu už pak jenom vyplňovat. Tady určitě bude blok, teďka jak to bude. Takhle se ještě projde a takhle určitě už ne, jasně. Na dolů. A máme to zase kolem schodiště hotový. Já si mohl vyvat, tady to vystačí, to dřevo. Protože jde hodně rychle dolů. No ty krása, to bylo fakt rád, když tady to vystačí. A říkám, že tady vystačí, jak ten díl horba je malinko kratší a... Já to dělám za kamerou už, tohleto. A modlím se, ať mě to vystačí, tak. Tak. Tak zase udělat tady tu lajnu. Ten spodní rám. Obložit, tak. Tak a tady tady poslední bříza, kterou mám, takže fakt se modlím, ať mě to vystačí, stejně jako Dark Cook. Takže to nevystačí, já budu docela štany. 2, 3, 4. Tak, 100 FPS, nádhera. S tím se hnedka hraje líp, tak. Ale tady ta strana je o tom jaká, nemůžu zapomnout, tady jsou ty 4, jasně.
tři, čtyři, dva, tři, čtyři, ne, dva, jedna, a došlo. Dva, tři, čtyři, jedna, dva, protože to vlastně počítám, to nemusím počítat. To je jedno, jak je to velký. To si spočítá dole včera. Dva, tady na té straně. OK, tak, takže... Na... Tři... Čtyři... Jedna... Tři... Čtyři... Výborně, poslední strana. Zde děláme sklo a budeme další patro hotový. A ještě dolů svítit teda, no. Prosím, prosím, sakra blok. Aspoň ten blok mě jeden mohl ještě zůstat, tady jsem to, ani jsem aspoň dodělal tady ten řádek, no nic. Dva, jedna, dva, dobré. Jdeme dodělat sklo. Mně taky nevystačí, já ty tady jako jediný mám ještě sklo. No, ty krásy a tam je nahoře konec, takže... Sloupy asi malinko zkrátím, aspoň budu mít další dřevo potom na opracování. A... Uděláme tady asi střechu, čili tady je asi poslední patro, takže já jdu udělat schodiště nahoru na střechu. Tak jo. To uděláme za... Teďka ještě osvítí, takže tak. Tak. Měl by to snad být, tady to nejde, to vždycky nemusí, tak. Tak. Se budu tehlý, tak. Já bych se mi poprátil zase no, takže jsem se opravdu, jak to zase svítí, ty torče. Takže to zase v pohodě, takhle. Tak. A tak, dobré, jsme nahoře. Skopujeme hlínu. Výborně. Hop. Nahoru, tady to se spojit. A je to vyplnit tak. Takže je to dobré, že dřevo nám vyšlo, že si, jsem to neudělal moc vysoký, aby mě to nevyšlo. Tak to jsem teda rád. Já jsem myslel, že ještě tak dvě patra a do to dřevo by mě došlo. Co mám? A naštěstí to vyšlo, což jsem teda fakt rád. A i katole to zase, no. Jo, tady to mě došlo, že jdeme na další stack. Takhle neprojdu. A to už projdu, takhle je to dobré. Takhle je to úplně akorát. No. Tak mi zůstalo ještě schodů 12. No a to mě ještě asi stačí nebe, že já ty schody ještě budu využívat. Kromě střechy ještě na jeden takový designový prvek, co mě napadlo. Proto má taky ta rozhodna takový design, jaký má, takový tvar, tak proto mě ještě napadlo něco s těmi schody. Tak. No a čili tu už je střecha. Čili pokud někdo nebude chtít koukat z okna, může koukat tady odsaď. Na rozhodny, takže tady to bude vlastně nejvyšší bod, že na střechu už přístup nebude. Ne, tady je to vlastně nejvyšší přístupný bod. Pokud samozřejmě budete mít kreativ a nebudete tady lítat. Pak se samozřejmě na střechu dostanete, ale pokud bez toho, to bude nejvyšší přístupový bod. Teďka ještě se napadá, co na ty torčky, je to tady nějaký osvícený zhruba. Klanu. A to všem mi došly a teďka budu potřeba... Kde na ty schody? Tady? Přežiju to, když to skočím. Měl bych, ne, to přežít, to vždycky, když tady to skočím dolů na ten... Jen na to. Přežil jsem to a až dolů jsem zapadnul nechtěl, takže hlínu. Uděláme si soup. Musíme si udělat soup. Teďka přemýšlím.
Takhle ty schody, nebo takhle ten schod? Co mi vypadalo líp? To musím pát z dálky, ale pokud možná z nějakého stejně výškového bodu. Což byla se dáme třetí patro. Paráku. Třetí patro baráku, no. Už se nevím podívat, co tam bude vypadat líp, já se teďka nejsem vůbec jistý, jaký schod tam mám dát. Třetí patro, tohle je druhý, takže tady je třetí, OK. No, to takhle prostě tě nic skoro vidět, jak je ten schod tmavej. Já nevím, já tam asi dám to. Tady mám to čeně jako víc hůru nohama. Říká, jak koukám na tu dozadu, tak... Já nevím, jestli nemám ještě oblok jako zvenčí, by to měla jako být třístupňová ta rozhledna. Přemýšlím, kolik mám dřeva. A to by mě nevystačilo dřeva. Jo, tady teprve je balkon, takže ještě tady musím. Tak jo. No, výborně. Jsou tam schody, ani takhle se ho nedostanu, sakryš. Teďka zapadnu až dolů, sakryš. A tady ještě jedna hýta, kterou potřebuju. Takhle. Jo, teďka to asi jdeme pokládat, takže... Jo, že já to nepoložím takhle. Šajse, jak to udělat. Země tam nedošáhnu asi, co? Takhle. No i když? No došáhnu, ale teda je to tam pěkně napr. Tak. No ježíš, má na tohle je napr. Ale mě ani možná ty to mě určitě diskutuje, ani na tohle to nevystačí. A něco nedávají v obrácení, sakryš. Ne, když, ale že si vážně nedám obrácení, přece jenom. Teďka teoreticky jsem se možná mohli nahoru jít dostat, ne? Jste jeden schod odkopu. Nebo že si schod nebudu dávat obrácení, to jsem se takhle mohl dát boky, já spíš dám obrácení, počkej, tak. Spíš tady budou normálně stát, jakoby. Spíš tak. Zároveň tady to se aspoň nebylo moc tady na tom spawnovat příšery. Na tomhle ochozu. To je taky výhoda. Jo, nedošlo ty schody. Já se jdu vyspat a vykrátím si další schody. Akorát to vyšlo, že je noc. To je tam nemusím věřit zbytečím, že se zároveň i vyspím. O, tam už stojí něco. A tady je na desítkový mob, s tím jsem tady měl hodně zkušeností, když ten tady byl vždycky v livestreamu. Já. Yeah. Nějaký villager divný. Co ty si zač? Hej, co z tohleto? Ty už mejde. Ty už mejde. Ty už mejde. Arrow of slowness. No a je ten slowness stará. S ním toho zombíka, ať mám pokoj, tak. Ty. Nevím, kam na 9, když jsem takhle ty efekty zobrazil. Dole a pozitivní jsou na tě. Negativní jsou takhle dole. Jdeme, to za chvilku přestane, proto to tak bliká. Víte, už to nemám. Už mám jenom tady tu hunger. Robust. No tam je jeden zrovna hoří. To je ale vůl. No, já jsem to chtěl dokratit ty schody. Kde jsou ty schody tady? Nebo ne schody, dřevo. Jdi, chci dokraftit tohleto. Osm to mě stačí, nebude tak pojď. Rozkraftím klidně všechno tohleto. 630 to už rozhodně stačí bude. A doopracuju tady to, aby se měl jenom stack toho neopracovalýho tak. To bychom měli. A vyrážíme stál. Dejme se.
Ale jsme v pohodě. A mobilé helikoptérka chcípli už. Já jsem teďka dostal. Teď jsem se dostal, dobré. Já jsem skončil tady. Schválně tady jdu se shiftem, tam se právě nestalo tohleto. To mě vždycky hrozně irituje. Však z toho schodu sejdu, pak se často přecvaknu a ten schod dám úplně blbě. Tak. Tak. Říkám, má to i svoji výhodu, že se tady aspoň nebudu moc spawnovat příšery tady na tom, že tady to by se mi fakt osvětlo nechtělo. Nejenom, že přesně nevím, co jsem dal za osvětlení, aby to trošku vypadalo, ale i tohle to jako. A ne, dva schody, to si děláte srandu. To by se dal slavě, když to vypadalo blbě. Ach jo, musím ještě pro schody. Dva schody, to si do mě fakt děláte srandu, ne. Dva blbý schody. Mě chybí. Škoda to nedělá po dvou, to dělá po čtyřech, to je trošku škoda, no. Tak. A běžíme. Jak jsem zvědavý, co přijde za změny v 1.11. Tam četl, že to má být o něco větší update než 1.10, ale ne zase tak velký, okay? Takže jsem zvědavý, co přijde za změny. Zatímco jestli těch tam přetu, tak teda vypadá zatím docela zajímavý třeba, že bude už přepa, že už bude třeba bude brané jako palivo, že s ním budete moc normálně pálit v pecích a to. Takový zajímavý, no. Zajímavý změny tam byly napsaný. Tak jo, takže to bychom měli. Aha. To bychom měli teď. Když máme natočeno 26, takže jsme to krásně stihli, ale ještě to nemáme úplně hotový. Ale ta díra mě tady hrozně iritovala, tady ty dva boky. Tak. Ono to zaroste. Já se teďka chci dokraftit boty, tady ty Dark Oak boty a potřebuji tyčky. A ještě já si zase vzpomenu, jak on se to dělá, tak? A tak, ne, to má ofence, to nechci. Že by obrácený teda, tak? A takhle, že by se to kraftilo? A takhle? Jo, ofence. 15, budeme stačit 15, ale počkejte, tak, ještě tohleto. Musí mi stačit 18. 18 mi musí stačit. Další nakraftím. A paní mi tady ty dva blbý schody, na to mám fakt radost. Co s nima budu dělat, jo? Já tady ten zombík. Tak to vlastně příště. Já jsem si zapamatoval, že příště jíme zombíka. Nějakýho, který tady byl, nevím. Neviděl jsem ho. Akorát jsem viděl, že jsem válil to maso, ale teďka jsem si neuvědomil, že jsem ho sebral, jak jsem tam dával tu hlínu. Tak. Běhneme nahoru a... Hej, já jsme tu. Tak. Ne, to si děláte si na tohle 18 potů, jo. Kašu na to nebudu to běhat po těch schodech. To se mi. Teď jsem sebral šetu, protože jsem, že tu nemůžu ani sníst, ani k ničemu. To jsem rovnou zahodil. No ale to bude ještě hodně platu, tyjo, tohleto. Bude ti pomalu ještě tak dvakrát tolik. Takže tady to určitě bude všechny tyčky. Devět, nestačí. Oh,
18, to mě taky asi stačí, ještě nebude, takže tak. Čas, to už nemusí stačit. To už nemusí stačit, i nikdy by to nestačilo. Tak už to prostě musí stačit. Když mi to zase řekl za blbost tohleto. Je momentík, že mě píše na Skype? A ah, to je Wendy. Wendy. Tíš. Vidíš, teďka nemám čas, teďka točíme konečnou sérii. Teďka jsem na tebe 2 hodiny čekal. No 2 hodiny. Od dvou. Tak jsem to prostě už nic těšla trpělivost, začal jsem se natočit nekonečnou sérii. Čo, co spíšeš? Čas. Teď ještě už se umět psát. Jsem místo čas napsal časa. Ještě hned ke všem na konci s hokýma. A teď točím nekone. No, sérii, ale za 10 minut budu končit. Enter. Tak, dosáhnu, vidíme, co odepíše. No, já jsem skončil tamhle. No, za 10 minut budu končit, což je pravda, mám nahráno 30 minut. Kromě na stopkách mám 30 minut a 42 vteřin, takže... Hop. Hop. Přouhlínu. Nebo nějaký pomocný blok. Tak. Samý tu. To samý tu, ale jedna hlída mě nevíde, abychom si udělal na druhé straně taky dva vysoký sloupek, tak. Ještě tady blbě dám plot. Kde je ten plot? Kam zmizel ten plot? To tady je. Ty, kam se našel bugnul, nebo už tady, jo. Za to srandu. Ach jo, ale mě vám stačí ještě stínom jeden blok, tak? Hop. To je rychlost. Hop. On ji zatím neodepsal, takže uvidíme. Jo. A střechu už teda dodělám. V příštím díle, nebo ne v příštím díle to už bude hotový, až bude safe. Střechu dodělám za kamerou. Příštím díle vám to tady ukážu. Tak. Takže... No, mám si myslím, že to bude pěkný, až tam bude střecha. Nebo neuděláme ještě tu střechu, nebo... Já se na to ještě vrhnu nejka v rychlosti na tu střechu. Přece jenom nady musím se za 10 minut, jsou to 2 minuty, že to stihnu udělat střechu. Nebude ze schodu, tak nestih, udělám to z bloku. Nebudu se s tím patlat. Možná tam v schodě přidělám za kamerou, uvidím. A zatím bude z boku. Tak. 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 Třeba nahoru. Línu. Parkourista? Dobře, já. Poky. A doufám, že to vidí nějak do špičky. Když to zase osvětlovat střechu do prčí, zase potom dám ty schody. To je. Když jdu vždycky teďka postavit, to bude stavět takhle. Nemusím být nahoře, takhle se to možná stavit i rychle. Ale výborně, bude noc, či já se pám zase, jak ty torčky svítěj nebo nesvítěj. No, oni svítěj, ale jestli svítěj dostatečně. Stáší mi skliky. Či je taková škoda materiálu, protože... Téma troš přijdete, tak je to taková škoda. Tak. A jak si to četá svítit, tak vypadá, že to je dobrý. Tady tež. Aha, tady taky, já tady už jsem se na to koukal, takže... Jo, dobrý toče svítit, takže to je dobrý. Svítěj, svítěj dostatečně, osvětluju to dostatečně.
Takhle jsem to chtěl říct, tak. Kde potom bude problém se střechou, no nic. Jo, on jo, napsal, že se zeptá, tak uvidíme, co se dozví. Hop. Hop. Línu. Jako pomocný blok, pak je skopu, ty bloky. No já to stihnu, vidí, já to vážně dneska všechno stihnu, celou rozhledu dostavět. Já to stihnu, já to stihnu. Tak. Tak. Hop. Ach jo, nevíde to do špičky, to mě štve. O, mě štve. Ježiš, to dám jako pomocný blok. Tak. Sakra, si dáte srandu, ne? Tak. Tak. A tím potom proskočím dolů. Něco skopnu tebe. Jo, ale to máme, jak ten blok položit, no to je skvělý. Tak. Tak. Ale potřebuji tam nějak položit ten blok. Poslední. Tak. Výborně. To zombíka jsem směl, ty jasně. My teď skočíme se vyspát, ještě jednou se tam pojďme chvíli svítit, takže tady to je dobrý, tady taky. A tady jsme dohle dobré. Řekl, že to tam má pater, ta rozhledná. Mě tak zajímá teda, ale creeper, no to snad ne. No, co to bylo? Goro, ty neumíš mířit? Dobré. Zbytečně škoda šípu, no. Teď tady bude strašit akorát. No to zbavím ty trávy, protože mě v tom inventáři jedna tráva štve. Tady máme teda 1, 2, 3, 4 patra, no, je, zombík. Tady tam máme 4 patra, no. Nějak tak jsem se představoval, 4 nebo 5 patrový, vyšší jsem to rozhodně nechtěl, protože vyšší už by bylo plně zbytečný, pak už bylo plně moc vysoký, takže... Splnil jsem ten účel, co jsem chtěl. Máme to teda tak vysoký, jako jsem chtěl, a já ten díl už budu ukončit. Zase jsme to dali takový old school let's play, bez střihů, bez nějakých timelapsů, takže... O, dobrý. Je, hele, kdo jsem demon, co zabije, podívejte. Podívejte, jak si jde pro smrt. Víte, říkal jsem, že si jde pro smrt. No, ty, já myslím si, že to vypadá hodně pěkně, ta rozhodná. Pavouček, co pak je tady? Je, on je chudák, on mě nevěděl, pak najednou začal dostávat hity. To je nějaký vystrašený. Můžu zajít tak bez... Jo! Ty šmejde, tak tam nezůstaneš ani chvilku. Dobře jo, zezadu headshot. Ani mě neviděl. Ani mě neviděl. Tak. Jo, ze to těch modropů chci zbavit, takže nechci. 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 Ale tady jde. To tady spawné, to tady klidně necháme spawnout, tady je úplně ukradený tady to. A do toho končí tam, jako jsme končili včera. A já jsem v minulým díle. Čili tady nahoru na ten kopeček. Tak. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za skvělý a fajn video líbilo, pokud to vás zapomněte ohodnotit. Já si vaše hodnocení přečtu. Příštím díle se můžete těšit asi, kdy ta dostanete tady to, jak vidíte, tak jsme to tady dneska dokončili, takže jsem si splnil svůj cíl, který jsem si tady dal, myslím si, že to vypadá dost pěkně ta rozhodná, schválně mi napište, co si o ní myslíte, jestli se vám líbí, jestli to není nějaká velká stavba, není to ani nějak na designu, předizajnování, sakra to řeknu to slovo, předizajnování, ale mně se to líbí, myslím, že se to sem hodí takhle, myslím, že jsem zvolil i dobrou kombinaci, ten Birch a Dark Oak, tak jo, a já se s vámi teda pro ještě kloučím, děkuji vám za schynutí a zase někdy, ahoj.